Nemáš ty zbraně, doufám, u sebe. To je tam, jak je přenosák. Ale to vypadá jak na Czech Techu. Jdem podil, ne? Kdo dá Marcele v přímém přenosu pulsu, dostane stovku. A pozor jo, až bude refrén, tak se všichni mezi sebou obejmeme a začneme se líbat. OK, jestli je tady maminka se synem, tak tady musí. Teď mi říká pan režisér, že v televizi jste vypadali skvěle. Že jsme vybrali ty nejlepší lidi, že vám to strašně slušelo, hezky jste se oblíkli, je to super. Dáme se! Nestýkte se, ne? Dámy a pánové, tohle je den s novou, pojďte sem k nám blíž, protože za chvilku zahrajou Atmosphere. Pojďte je přivítat, už jsou tady. Hele, OK, budeme dělat, že se nic nestalo. Pojďme je přivítat, to jsou Atmosphere. No, tak ruce si to na... Ale pozor, to je pro, hele, pojď, dávej to tam, pojď. A, tři, čtyři, a. Kluče bubeníček, kluče na buben. Tí kluci, brejle mají, bílý košile, prostě móda, tenisky, Atmosphere. To čtyři, no. Ahoj, abyste se nezbláznili. Ahoj kamarádi. Ne, z čistě praktického hlediska. Dámy a pánové, tohle je den s novou, díky, že jste přišli, moc vás tady vítáme, vypadáte skvěle, vy jste se na to i vymodili, koupili jste si nový věci, to jsme...
Tak jenom jste dělat, tohle auto je v tuhle chvíli nakonfigurovaný právě na tvoji tvář, kterou točíme každý týden, točíme to ve středu, jsou rozhovory a nástupy do výtahu, ve čtvrtek se točí vyloženě ten díl, dopoledne se zkouší generálka, odpoledne se začíná točit. Ten díl proto je zhruba 30 hodin záznamu, který na ten jeden díl, který tohle auto vlastně kompletně pokryje, všechno to nasype do sebe, pak to dáváme dál. Jinak natáčení toho dílu je tak na 7 hodin, čistýho času záleží, jak jsou náročné masky, rekvíce, jak to tam funguje, co tam mají prostě za různé věci. Je to na 13 kamer. Tady sedí právě střihač, který to nijak předstřihá. Obrazová režie určitě, že jo? No, to je právě on, tady vedle něj, tady kde jsem, tak sedí rejžák, kterým to všechno pokryjou. Támhle jsou obrazové korekce, každý ten hříbek je vlastně na kamera, který kde se barevně ta kamera nastavuje korekčně. Je to takový mozek tý kamery, řekněme, takže to musí všechno být funkční. Tohle, co vidíte, tak je hrubý záznam, který je pak samozřejmě dál, to je právě těch 30 hodin zhruba a to se pak nastřihá na to, aby to mělo tu danou vlastně frekvenci do vysílání. Určitě. To je tohle děláme v Jinonicích. A ty diváci tam? Co s nima? Ty jako, když říkáte, že to trvá třeba 7 hodin, no. Tam sedí 7 hodin. Jasně. No, seděj. A můžu se zeptat, a v čem stříháte? Jestli se můžu takhle zeptat ze zvědavosti. Jak v čem stříháme? V postprodukci? My to neděláme postprodukčně. Já jsem tady vyložený, my to děláme teď a tady. Takže my... Takže přímo online? Ne. To jde do záznamu. Ale my to nabíráme do záznamu a pak to jde do postprodukce. Jo, a tam se to dodělá. Tady je to přestříhaný, tady je ale hrubý záznam. Jasně, hrubáč, tady, no. Jo, tady v tuhle chvíli, přesně tohle to my natočíme, vlastně co vidíte, to tam není, že jo? To v televizi vůbec není. Já vím, a oni to nastříhají tak, aby to furt mělo správnou postup. Postprodukci to zpracují vlastně. Přesně tak. Nastříhají. Ano, my v tuhle chvíli máme natočených 5 dílů. To znamená, máme 3 hodiny nástroje, 3 hodiny, 3 týdny náskok na vysílání. Mm-hmm. Oni to právě v té postprodukci do úpravy. Tady je to vyloženě hrubý záznam. Samozřejmě umíme i živý, ale tohle to prostě není živá show. Tak jo, tak děkujeme. Není to něco pro mě. No, něčím podobným dělám i já v počítače. Jo, korekce barev a všechno to dělám i já, jo. Pracovali vůbec nevíte, co se dělo. Více třeba pokapali šaty make-upem. Přesto se to podařilo, když jsi dělal tahem, tak ty šaty zase šaty vytahu. A to všechno to s tím barvěma světky, jo? Tady máš výsledek barev, Davide, pojď se podívat. To dělám i já vlastně, jo, tady s tím pracuji. Ne, nedělali jsme to nekluci ze štábu, ale... Když máš nějakou kameru třeba, jo, to je vyvážená díla, barva třeba, je narůžovělá nebo tak, tak to potřebuješ vyrovnat, že je tady tímhletím. On vedl dceru cílevědomě k tomu, že bude zpěvačka a večerí normálně pouštěl koncerty Michaela Jacksona a Madony a Whitney Houston a normálně dělal rozbory, jako se dělají sportovcům rozbory, jakože kam, co a jak, že jo, to... Jestli můžeš ten mikrofon přihazovat, podívej na pana Kotaje, a volnou rukou vždycky mává, že jo. To podporuje, to je jak midi kontroler, že? A dostala
jako blbě za batky, to jsou jenom ovládáči, to s obrazem pracuje jenom počítač, že? Jako tohle už s obrazem přímo jako nepracuje. Dost cedu hřiště, aby skórovala ten finální tón, jo? Nebo podívej se, jak se pan Hlama hezky schovává během toho koncertu tu vodku za bubeníka, že? Nedrž ten mikrofon vědní, se přihazuj, podívej na pana Kota, je to koncentrý. A volnou ruku, jak vždycky mává, že jo? To podporuje hodně, to je jak MIDI kontroler, že? Jako blbě zabatky, to jsou jenom ovládáči, to hned kličkou, s obrazem pracuje jenom počítač, že? Jako tohle už s obrazem přímo jako nepracuje. Dost cedu hřiště, aby skórovala ten finální tón, jo? Nebo podívej se, jak se pan Hlama hezky schovává během toho koncertu tu vodku za bubeníka, že? Hele! Já to uvedu jednou rychlou historku. Já jsem, když jsem byl na poslední diskotéce, tak jsem začal tancovat. A asi po 10 minutách bylo tancování. To přišla jedna paní. Yeah.